Já třeba umývám nádobí, já třeba 5 hrnků a talířek umývám půl hodiny. A teďka si dáme postup. Spodní hrneček, no. Prostě vydrhnu, Vydrhnu. podívám se, hodím houbičku do spodku, vydrhnu, umím, vole, ráfek, ty pičo, vypláchnu, jenže já mám světlo, vole, tady vy ho tady nemáte, vole. Se podívám, je to čistý, vole. Opláchnu, aby na to nebyl žádný jar, nic takového, prostě vypláchnu. Kurne, aby tam nebyl. A položím. Špičo, vole. Vezmu druhý hrnek, vole, dívejte, to je úplná katastrofa, vole, to ty pičo, bych je zabil, kdybych to měl doma, vole. Prostě vezmu, vole, houbičku, udělám. V prvé řadě vím, že to tam je úplně katastrofální, vole, na tím rávku. Vypláchnu. Umiju, ty jsi piča ožralá, že? No, nevadí. Vydrhnu spodek, vydrhnu oško, vole, tak. A vydrhnu, vole, ráfek. Vydrhnu první ráfek. Ano, no. Vydrhnu druhý ráfek, vole. Ráfek. Třetí ráfek, vole. Spodní, počkej. Protáhnu, aby byl čisté, vole. Chcete podívat dovnitř? Že to je v píči, vole. To vidíme, tam bylo kafe, prostě všechno. Prostě vydrhnu, úplně normálně, vole, vydrhnu. Ještě znovu. Zpátky to vezmu, opláchnu, jenomže já to doma oplachu pod horkou vodou, no. Tady není horká voda, no. My jsme chudá rodina, Vašku, chudá rodina, studená voda. Položím, ale tady mám takovou kapávačku toho kafe a když je to plný, já nádobí vezmu, že uklidím to a vyliju od